proběhl tak má, teď vidíme, jak se zadaří Pekuli na stroji a ostatním. Holky jsou rychlejší, vodu už tam mají, Petra ještě stále šlubuje, ale to je jedno. Teď se hledají Bčka, to už procházejí. Ztracená voda. Oj. Petani si to dávají, holky mají to být. Je to škoda, je to premiéra, holky se mi neměli asi do čeho jdou. 38, 870,